dámy a pánové, tady v Kadani, my jsme hrozně rádi, že jste dneska vůbec došli, protože tady v tom vedru je celkem normální, že lidi jdou třeba ke koupališti nebo někam k řece. Vy jste přišli na Brázmen, to je úplně úžasné. My máme trošku za sebou takový náročný víkend a včera jsme hráli v Jiblíně, pak ještě odpoledne v Pustovětech. Prostě bylo to náročné, nicméně těšili jsme se sem strašně moc, protože tady je vždycky skvělý publikum. A přemýšleli jsme po cestě, co udělat, aby jsme nebyli pořád nějak stejní. Tak jednak jsme si dneska dovolili, vzhledem k tomu vedru, takovou trošku ustrojovací nekázeň, jo, takže prostě boty, každý jiný, jo, prostě tak, jak nám to vyhovuje. No, já vám doříkám, my si toho samozřejmě už jste si toho dávno všimli, že jo, ale my to prostě řekneme, abyste si nemysleli, že jste objevili něco, jo, prostě je to celkem normální, je to povolený, dokonce nám to povolil i Honza Milota, díky Honzo. Tak, a ještě to není jediná změna. A dneska prostě, aby to zase nebylo úplně fádní, že jo, tak jsme se rozhodli, že budeme tahat trošičku takový skladbičky z krabičky, ze šuplíku. Ne snad, že by to byly celkem pro nás neznámý věci, ale už jsme třeba dlouho nehráli, možná tady jsme je nehráli, a tak chceme trošku něčím jako překvapit. Samozřejmě tím jsme si upletli bič na sebe, možná trošku i na vás, ale tak jako prostě zkusit se má všechno, že jo, jak by řekl klasik. Takže jdeme na to. Some of these days, dnes je můj den. Thank you.
Zařazujeme, protože ještě k tomu včerejšímu dni, jo. Samozřejmě bylo to pro nás náročný. První koncert výborný, druhý koncert ten byl 3hodinový, samozřejmě podehrávalo se to večer, to víte, to už bylo pro nás opravdu náročný. Ale nicméně, samozřejmě my takové to zdravé a zodpovědné jádro jsme si šli potom, že jo, když jsme se dostali domů, tak jsme si šli okamžitě lehnout, že jo, maximálně jsme políbili manželky a šli jsme hned do postele. Nicméně, náš bubeník, co pak myslíte, že udělal? A ten to měl včera prostě takový rozchozený, jo, takže zavítal do místní hospůdky za kamarády. A sváně typněte si, v kolik ráno přišel. A nebojte se, nebojte se. No skoro, tady skoro paní je nejblíž. V 4:30 ráno, jo. V 4:30 ráno. Takže to vidíte to, Pavel. A tomu bude letos 50, víš, Pavle? Jak malý Jarda. Takže, ale to byl samozřejmě Oslí můstek, ta píseň, která se jmenuje Nemám shine, kterou vám teďko zahrajeme, tak to je právě o takových těch cestách, kdy se někde prostě zapovídá a zapomene a tak podobně.
sunshine, jsem byl včera, kotíkama, už od večer.